Tak dobrý den, pěkný den, zdravím vás mistr Jan, doufám, že se vám líbí moje nejnovější intro. A vlastně dneska tu máme informace o mobech. A vlastně já jsem mistr Hen a taky protože je první z mobů, tak jako první, v tomhle díle si řekneme informace o slepici. Takže právě jsem vytvořil svět na tom. A teď na tom ostrůvku si to všechno budeme říkat. Slepice. Tak. Můžete si ochočit jakýmikoliv semínky. Tak se ji rozmnožují. Chodím ke skeleton. No zase bílouch. No a dále vylečíme. No a vlastně taky ona nepadá, slepice. Ona nemůže spadnout z velké výšky. Vám to hnedka názorně ukážu. Koukejte, tady máme hloubku. Slepičičko a koukejte. Pomalu dopadne. V klidu a nic si nestane. Potom. No. Zajímavé, ale iglu to není. No nic, ale prostě. Slepici můžete najít kdykoliv. Snáší vajíčka. A když házíte vajíčky, může se tam objevit kuře, jak vidíte. No, pak tu máme teda s tou slepicí. Takže slepice patří teda mezi ochočitelné moby. To je taky důležité. A vlastně v Minecraftu ji můžete najít prostě takhle normálně v přírodě. No a dále oni se ukážu vám, jak se dají rozmnožit. Jedna je druhá. Koukejte, jak to hnusně vypadá. A je tady kuřátko. To se může rozmnožit s maminkou nebo tučínkem. A pak teda slepici vážně můžete ochotit jen jakýmkoliv semínkem. Dále na slepici nejde jezdit. Což asi ví každý. A do tohohle dílu bychom si dali asi víc těch informací o těch mobech. Tak si dáme dalšího moba, což je kráva. Kráva. Dej podojit. Kýblem. Tak, uvidíte hnedka. A máme z ní mléčko. Jde ochočit tadyhle senem. Senem se ochočují krávy. No. A taky se množují telátky. No. Spolu mají telátku, z ní vypadlo. Takhle vyroste. Nejde na ní jezdit, na rozdíl od toho dalšího. Budu říkat, co je. Teda taky padne vám z ní teda, názorně ukážu. Takže padne z ní kůže a maso. To je na tom dobrý.
No, kůže a maso. A dále kráva, která jde vodit na vodítku jako většina mobů a jdeme k dalšímu mobovi. Prase, jde na něm jezdit. Kdo neví, ukážu. Vážně na něm jde jezdit. Ukážu vám hnedka. A jezdí tam kam. Teda žere mrkev, teda jí mrkev. Koukejte. Vážně jí mrkev. Což na tom divný, taky se tak rozmnožujem. Dále padne vám z něj šunka. No, šunka a sedlo mi z něj padlo, protože jsem se osedlal nejdřív. A dále můžete ho teda rozmnožovat tou mrkví tež a tím k dalšímu, což je ovce. Taky seno. Taky se tak rozmnožuje. No. Tak. Máme to. A padne vám z ní vlna a skopové maso. To je z ovečky. Z ovce. Skopové maso. A teda já nevím, co bych o ní dal. Jo. Pak nůžky na ní můžete použít. Což udělá toto. No. A myslím, že na malou taky. Ne, na malou ne. A to se vám dost dohodí na postel. Tak, dále tu máme vlka. Vlk jde ochočit kostí a to taky jde rozmnožit. Jo, a jako všichni mobové jde taky pojmenovat. Je silnější pak, když se ho ochočíte a může si sednout i stoupnout. A já si ho teda pojmenuju třeba Punťam. Tohle mám ještě tak se jménem. A koukejte, jak to teda jde pojmenovat ty mobile. Myslím, že to jde úplně na všechny. Tak, třeba Punťa. A teď se tak pojmenujeme. Pejsko. Ale nejde na nějakou volat, to je na tom špatný. Proč nejdeš pojmenovat? Pejsku. Punťo, proč nejdeš? Ale ovce půjde určitě. Tak si ovce pojmenujeme Punťa. Jak to, že ne? Vždycky to šlo. No nic. Jdem k dalšímu mobovi. Což je lední medvěd. Najdete ho v Antarktidě, nebo tady, prostě, já nevím, co to je. Padnou vám z něj ryby. Teda je neutrální, že na vás zautočí, když vy na něho, nebo když má mládě, nebo to bládě.
vlastně on teda jde, myslím, že ochočit nejde a ostře taky ne a teda jdem k dalšímu. Ocelot. Z toho můžete udělat kočičku. Potřebujete na to rybičku. Nějakou dobroučku. Rybičku, dáš si rybičku, ocelotku. Myslím, že se z ní stane časem kočka. Což je tam další mob, takže bychom... No, celkem dobrý. Tak se ocelot teda ta kočka nejde udělat a teda tu kočku máme hnedka po něm. Tady je micínka, může být jakákoliv, hodně druhů je aspoň. Já a Marku. O nic. Já Marku, proč říkám Marku, nechápu. No. A prostě jde ochotit na ryby a jdeme k dalšímu. Krávomůrka. S tím můžete podojit guláš. A to si ukážem příště, tak